Opět po roce se uskutečnila akce s názvem Den architektury, ke které se i letos připojilo město Hradec Králové. Den architektury je akce, která je organizovaná celostátně, je to teda vždycky první víkend v říjnu a Hradec Králové se ke Dni architektury připojuje, myslím, už po páté, já teda jakožto organizátor po třetí. Ta procházka dnešní po stavbách architekta Jana Kotěry je skutečně koncipovaná jako procházka po všech stavbách Jana Kotěry, po všech jeho projektech, budeme mluvit trošku i o těch nerealizovaných projektech. Je to teda pět staveb, vlastně, které jsou združeny tady kolem toho jednoho bloku na Eliščině nábřeží, takže to půjde prostě jednotlivě, jak jdou ty stavby za sebou po tom procházkovém okruhu nebo kolem toho bloku a do některých se podíváme do interiéru. Dvoudenní akce byla první den věnována stavbám architekta Jana Kotěry. Půjdeme se podívat do v podstatě všech interiérů, do kterých je to možné, takže pochopitelně do muzea, do okresního domu, což už tehdy byl z části hotel, dneska je to celá stavba hotel, potom do palmové zahrady a nakonec tady do toho nárožního obecního domu nebo městského obecního domu, kde mělo sídlo elektrický a plynový plynárenský podniky, kde je dneska infocentrum, takže tam se taky podíváme. Den architektury vznikl s cílem otevřít tento obor laické veřejnosti v širších souvislostech. Organizátoři chtějí poukázat zajímavým způsobem na prolínání současné i historické architektury, a to vše při zachování vysoké odborné úrovně. Jak svědčí vzrůstající zájem veřejnosti, získalo si toto pojetí velkou popularitu.